dítě z vás. Líbilo se vám to? Že vás tady budu potkávat dál na hokeji, že budete chodit, budete se na hokeji, že budete na krasi bruslení, cokoliv na hokeji je dobrý. Takže děkujeme moc. Užijte si. Všichni, ještě zatleskám, všichni budou všichni moc šikovat. Byl jste výborný. Zatleskáme si. A výborný. Uděláme jedno veliký kolik. Hrajte za mnou, jo? Aby se ukázali, že jsme to naučili. Jdeme za Hermionou, jo? Jo.